Dobře se rozhlídněte okolo. Protože až se z toho výletu vrátíte, nic vám už nebude připadat jako dřív. Jake Carls, žoldák mezi válkami. Pro mě nebudete nic než hovna. Velitel Modré legie, školy přežití. Ten vedle vás vám právě mohl zachránit život. Hank Chambers, železný muž, autor boje o přežití. Nepotřebuju to, abych tě zabil. Stačí, když tě nechám jít. Ty to nikdy nedokážeš. Cílem našeho programu je dostat se za hranice našeho strachu. Udělej to! Jake Carls, Hank Chambers. Každý bojuje o přežití. Nikdy se už neotáčej k nepříteli zády. Pro jednoho je to způsob, jak žít. Vyžaduje to celého člověka. Pro druhého způsob, jak zemřít. Raději by ses měl připravit na to, jak ho zabít, protože to je to, co on udělá tobě. Takhle zblízka ti to oko. Vystřelím jedna, dvě. V tomhle případě selhání znamená smrt. Teď jsme jenom ty a já. Máš pravdu, jenom ty a já. Jestli použiješ to své střelivo na moje lidi, pak se tě najdu. Boj o přežití. Boj proti vetřelcům, podstoupený v podmínkách divočiny. Vypadá to nemožné, ale není. Tohle už není opravdový svět. Naše chytíme. Ukážem jim to! O co tady k sakru jde? Boj o přežití. Měli by se vrátit živí.